Neměli jste někdy chuť zjistit, jaký život má ku příkladu taková subatomární částice? Že ne? No, já se vám teda moc nedivím. Samotného by mě za boha nic podobného nenapadlo, nicméně kreativní vývojáři ze studia GameArt ano. Vítejte ve hře Fermi Spát. Akční arkádovky ze světa kvantového prostoru, kde probíhá nelítostný souboj mezi subatomárními částicemi. Do tohohle šíleného chaosu vstupujete vy, co by Fermi, jako jedna ze subatomárních částic. No a vaším úkolem není nic jiného, než dát na frak ostatním subatomárním grázlům a nazbírat u toho co nejvíc bodíků. Je docela těžké posuzovat takovýto typ her. Akční skákačka napříč nepřátelskou armádou v nadsvětelné rychlosti, to už tady zkrátka bylo. Něco mě však na Fermiho cestě chytlo na rozdíl od všech ostatních, více než všedních kopií. A my si teď řekneme, co to bylo. Ovládání je precizní a jednoduché, hru zkrátka pochopíte po prvních dvou minutách a nebude vám dělat sebe menší potíže. Posléze však začne přituhovat. Do cesty se vám staví čím dál tím více nepřátel, rychlost se zvyšuje a možnosti, jak vyklouznout, rapidně klesají. To ale pořád není dostatečný důvod, proč hru vyčlenit z davu. Tím hlavním důvodem je nečekaně audiovizuální zpracování. Už dlouho se mi nestalo, abych u podobného žánru žasnul nad malebnou a přenádhernou scenérií okolí. S každou novou úrovní, s každým uraženým nanometrem se okolí mění a vy nestačíte žasnout. Párkrát se mi to stalo osudným a já musel celou úroveň opakovat znovu, ale to je spíše můj problém. Nestane se vám, že byste dvakrát narazili na stejné prostředí, pokaždé se zahledíte do dály a jenom tak letmo hádáte, o co se vlastně jedná. Zvuk je na tom asi tak stejně dobře jako grafika. Moc se mi líbilo, že pohyb Fermiho, tedy akce, která právě probíhala, byla neuvěřitelně skvěle sladěná. Když šlo do tuhého, přitvrdila i muzika. Naopak ve chvílích, kdy jste měli čas si užívat okolí, byla muzika vláčná a příjemná. Vše do sebe krásně zapadalo. Fermi Spát není bůh ví jaké terno. Není to ani hra, o které byste slyšeli nebo četli na různých herních webech či portálech. Rozhodně je to ale hra, která by si zasloužila více pozornosti. Mezi všemi těmi tříáčkovými tituly by si totiž člověk měl udělat čas na podobný oddech a přesně to Fermi Spát je. Je to malé nevšední dobrodružství z nevšedního prostředí a s nevšedním hlavním hrdinou. A přesně to z ní dělá originál. Za Gamebox hodnotíme kvantovou osmičkou.